Wow. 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 Příští utkání budete hrát ještě? Teď komu? No, Spartou, prej. To si musíte porazit, ne? To je starší zkušenosti, taky budou hovořit za vše, ne? Jo, hlavně tam máme prostě Pavla Nováka, že jo? Pavel Novák! Já ho tam vidím, jo, a budem vidět ty góly tam. Jo, dobrý, jo. Nějaký útočník, jo. Většinou teda zatím hrál vzadu, no, ale nějakou branku hlavou by taky mohl říkat, takový, že jo. A je to lento, no. Ale třeba se probere. Jasně. Roh. Volnýho. Kaplic. Dobrá klička na Fulmara. A to je skvělá. Těsně mimo. Kolik se zlobí, no, točila se, jo. To byla levá, bude pravá faleš. Nější nástroj. Dobrý, jo. Tohle. Počet fanoušků na Bratiči klesnul. Vypadá to na takový... Na hřiště... Tak já si najdu jeho, Tomáš má pravdu. A golman Krajatko? Salmár je v breaku. To je únik, dobrá klička. Dozadu na Lamaste. Ten centruje. Ten to se mu nepoved. Tak prej poved. Rožák bude rozhrát na to branky. Ne. Jo, je to out. Je to out. Pavliš. Dejma. Sedíš a pak máš rozjetat. Dobrá. Škoda. Dobrá skakávačka na Volnýho. Neporozuměli si. Petr Lamaste. Dobrý centr. Ten máš zkoušel zakončit hlavou. Vlastně ještě udělal zlepejdu. Rodák rozhraje na rychlost autu. Zima. Krásná klička, Ulajnej. Hezky na Pavlice. Pavlic bude posunovat ulicí na Zimu. Dobře, Lister vyběh. Volný. Zima. Bude zakončovat. Zakončovat na noce. A pohazovat. Ne, pohazovat. Tak out. Budou. Dobrý. Zima. Dobrá klička. A klička Listerovy brány. Krásná střela. Čo chýbalo? Len ta trela. A na hřiště je balón. Je nepodobný prostor. Už je pryč, můžeme pokračovat. Sedlmajer bude zahrávat. Dobře se točil. Rozák má problémy. A Hladký zakončí do Rozáka. Ještě hlavou se tam zkoušel prodrat. A máme tu protiútok rychlý. Zima. Postel zapracoval dobře. Vyzadu. Konec, no, konec. Jdeme na teďka.